Takže čaute lidi, tady Propad videí 1, 2, 3 a vítám vás u tohoto videa. Dnešním tématem bude Huggy. Plno lidí na Huggyho dělá různé hejty a takové. Ale já mám na to svůj názor. Jeden názor. Proč Huggy mu nadáváte, když nechcete potom, aby vás hejtoval? Přece, když ho zhejtujete, tak on musí zhejtovat i vás. A nechápu jednu věc, jak na něho můžete nadávat. Jednu blbou věc. Jak na něho můžete nadávat? Dobře, začal s YouTubem. Nezačal s YouTubem, to je jedno. Prostě aspoň se přiznal, že to dělá za peníze. Ano. A ostatní si neumí třeba přiznat. To na Huggym oceňuju. A další věc. Přestaňte mu už konečně nadávat. A začněte se na něho pořádně dívat. Když ho vy vyhejtujete, tak oni mu to pošlou a on vyhejtuje vás. Zamyslete si trošku. Přece Huggy je prostě normální člověk. Proč ho různě hejtujete? Odpovězte si na tyhle otázky. Proč ho furt... Tu jednu věc furt nechápu. Proč ho furt hejtujete? Huggy je dobrý YouTuber. Je to snad skoro nejlepší YouTuber, koho znám. Takže se lidi zamyslete. A tímhle to chci ukončit. Takže lidi, čau.